Jak probíhá tvůj ideální den? Když ráno vstanu brzo, co čím dřív tím líp. Ideálně bych mohl vstát třeba v 6, to mě hrozně bavilo. Zatím nejsem schopný. Proto vstávám tak v 10, ale chtěl bych vstát třeba v 6. Pak bych si dal kafíčko. Pak bych uklidil. Většinou ráno uklidím, to je pro mě, co mě baví udělat. Pak bych vyrazil někam ven. Celý den bych byl venku s nějakýma felakama, tam bych pracoval. Co to zničit tou páskou? Jo, vlastně tady mám. Pak bych sportoval, vykoupal bych se v nějakém rybníku, pak bych se vrátil domů, dal bych si brčko, pak bych si rozdělal nějaký projekt, zakreslil bych si, pak bych trávil společnost jenom s vybranými lidmi a v klídku ukončil svůj den. Spánkem. Jdu dělat nám na tenhle obraz. Ještě něco? Jsem udělal video s Posta Onarem a tam říkali, že největší část práce malířova je přenášení věcí z místa na místo. Přesně tak. Takže prostě máš milion obrazů a furt jenom překážek. A tady ten obraz dáváš někomu jako dárek, nebo si to někdo koupil? To si právě koupila jedna sběratelka. A za kolik si tady ten obraz prodal? Nevím přesně, ale něco kolem 20 kg. A ten rám je v ceně, nebo jak to je s tím rámem? Ten ji právě dělám jako dárek k tomu. Tak to jsi hodně štědrej. Ne, protože si koupal už víc obrazů, takže to dárek pro věrného zákazníka. Pamatuješ si, kolik obrazů si cca prodal? Nepamatuju určitě, ale podle mě mezi 50 a 100. V průběhu třeba 4 let si myslím, že to je 3-4 let. Pojď, Mara, pojď. Sprcha. Jo, tady to musím připravit na zítra. Kámo, tenhle dům je zajímavý. Ten je tak zajímavý. Jak se ti to spí? Tyjo, ježíš, mě se tady spí tak dobře. Kámo, na začátku tu ložnici, že jo, tak to tam úplně chápeš proč. Jaký má jako pro tebe smysl umění? Smysl umění, jo, to už je další téma. Mhm. No, smysl umění, ty. No extrémní, viď, jako to je právě ten důvod, proč to dělám, protože to má pro mě úplně největší smysl ze všeho, co můžu dělat. Jako, samozřejmě třeba doktor má obří smysl třeba. A to je ten rozpor, že člověk si říká, jako budu doktor a budu prostě zachraňovat životy a budu dělat lidem jako neskutečný štěstí, že jim prostě budu pomáhat. A nebo budu dělat umění a budu dělat něco, co je úplně zbytečný. Ale v tom je ta vlastně jako tím, jak moc to je nesmyslný a tím, jak moc to je zbytečný, tak tím to je vlastně čistý pro mě. Že vlastně ty nikomu nemůžeš nic spát, nikomu nemůžeš vlastně vydírat tím, nemůžeš nepracuješ s nikým jako zoufalým, je to vlastně čistě jenom pro mě pozitivní emoce. Jo, vlastně dětský hraní. A ve výsledku jsem došel k tomu, že to umění tam prostě jenom děláš radost. Ty lidi si to prostě buď chtějí koupit, protože to s nima hejbe a něco jim to dává a máš z toho neskutečně dobrý pocit, anebo si to prostě nekoupí, protože to nepotřebujou. Není tam žádný tlak.
A další věc je, že to umění má neskutečný význam pro mě jako celkově pro lidstvo, protože to je to, co nás odděluje od zvířat, jakože ta transcendence, to, že děláme něco, co je úplně zbytečný. No je to ten důvod žít pro mě. Jako k doktorovi musím, i když nechci. Jídlo si prostě musím koupit, peníze musím vydělat a tady to prostě, to je jenom čistá věc. Tak plánuješ ještě natírat něčím ten rám? Jo, právě nevím, buď to... Mně se hrozně líbí právě, jak to je, tam je ta barva teďka, jak to je taky vyšisovaný. Může možná to jenom nějak přetřu nějakým lakem nebo nějakým mořidlem. Hej, top, víno přežilo, je tady venku. Co tě inspiruje nejvíc v tvý tvorbě? Běžný život. Obyčejný život, obyčejný život. Neobyčejnost obyčejných příběhů. Co? Že to inspiruješ. No nebo barák tady. Barák mě inspiruje, zahrada. Lidi tady, všechno, inspirace úplně. Hej, nechcete někdo něco někde? Ty vole, kámo. Řekneš třeba ještě, jak ses jakoby dostal k tomu umění, jakoby, jaká byla tvoje první interakce s tím? Stejně jako všichni ostatní, prostě malý dítě se čmárá, protože se mu líbí se čmárat. A spíš mám takový momenty, který si pamatuju, který byl jaký definující, že to jako naznačovalo, že to je moje cesta. Vím, že když jsem byl jakoby malej, že bylo třeba 5-6, tak máš takový ty večery, kdy prostě celá rodina kouká na televizi, na blbosti nějaký. A vím, že v jednu chvíli mě to nějak přestalo bavit a místo toho jsem si šel kreslit. A dělal jsem takový detailní portréty, prostě lidi, co mě bavili, třeba lidi z těch filmů, že nějakých herců. V té době jsem každý den, celý večer, jenom jako místo té televize několik hodin dělal ty portréty. Ve škole jsem se extrémně nudil, že ve škole a jediný, co mi dávalo smysl, tak bylo furt si čmárat v lavici něco. A pak už na střední skrz tu grafiku, no, že jsem si uvědomil, že to má budoucnost. Bavil jsem si, že když můžu dělat třeba plagát a buď můžu dělat čítači, což mě taky docela bavilo, anebo můžu nakreslit, pak ho dát do počítače, upravit ho a mít jakoby na půl ručně dělanou, na půl grafickou věc. Jsem si říkal, hele, to už je půl cesty k tomu živit se kreslením. To jsem si neuměl do té doby vůbec představit. Máš nějakou oblíbenou činnost mimo umění nebo jako malbu? Sport. Jo. Proto necením umělce. A co děláš za sporty? No teď moc žádný, protože jsem umělec. Ty máš úplně nic na oku, joj, toto. Tak mě zajímá, co jako tebe bavil nebo baví jako sport. Chápeš, to je konverzace. Tak jo. Jsou tady dva lidi a jeden bez druhého by to nemohl dělat. Takže... To je pravda. Tenis, ten jsem taky zkoušel chvíli s kámošem. Ne, basket většinou. Když mám s kým hrát, tak basket. Mám rád sporty, co vypadají dobře. Mě baví ty sporty, kde právě mám tu svobodu. Jako skate, surf, basket. Měl jsi někdy nějaký sen, který tě nějak ovlivnil na delší dobu nebo tě nějak inspiroval k něčemu? Jo, určitě no, to. Jeden asi. To byl takový, že lucidní sen, což moc často nemám. A tady ten byl úplně šílený. Lucidní sen, který měl třeba 40 dimenzí. Šlo hlavně o to, že se mě snaží všichni zabít a tím, že mě zabijou, tak se vlastně znova dostanu do dalšího snu a znova jako usnu do toho nevědomí. A když se zase uvědomím, že jsem ve snu, tak se mě zase všichni snaží zabít a probudit do toho nevědomí. Probudit do snu. A to pak jsem se probudil najednou do toho reálného světa. A úplně jsem zapomněl, jako kde jsem, co se děje, kde jsem se vzal. A třeba 20 minut jsem jenom čuměl do strupa, snažil jsem se zachytit ten sen, aby vydržel. Protože to bylo, jako kdyby člověk prohlídl úplně realitu, kdyby všechno byla fakt úplně iluze. A ty sny byly prostě reálnější mnohem než ta realita. To mě inspirovalo jako doteď, jakože z toho čerpám. Takže to, že jako život je vlastně sen, je to úplně stejný prožitek, tak to mě inspirovalo
dost, protože to bylo jako taková silná zkušenost bez jakýchkoliv drog nebo něčeho, prostě jenom střízlivý sen. Ne, vypadni, barone. Jaká je tvoje oblíbená barva? Nebo aspoň teda, s jakýma rád pracuješ? Jo, no tak to je těžká otázka, ty vole. Všechny barvy jsou dobrý teda. Všechny barvy jsou cool, každá má úplně jinou emoci a čím dál víc prostě mě baví všechny barvy. Modrá je barva mysli, červená je barva srdce a žlutá je barva duše. Tím pádem všechny tři jsou mega zásadní. A máš nějaký nápady vlastně na něco, co chceš namalovat v blízké době? To milion. Vždycky si zapisuju ty nápady, nebo skicuju, nebo něco. Zjišťuju, že ty nápady jsou docela zbytečný. Spoustu nápadů, ale dokud jakoby nezačnu něco dělat vyloženě konkrétního, nezvednu se a nezačnu to pracovat na tom, tak to je jenom prostě nápad, který nemá žádnou hodnotu, protože těch nápadů je miliarda. Každou vteřinu člověka napadne další věc. Pak když něco začnu dělat, tak mě napadají další nápady a vlastně nápady jako jsou fakt k ničemu. Jenom práce. Ale jako mám nápady, mám mega nápadů. Teď třeba chci udělat takový retro zátiší s retro předmětama, nebo chci udělat erotický jaký obrazy, akty, udělat jako lehce tarotem inspirovaný portrét lidí konkrétních, chci udělat právě tu malbu s lidma nějakou, nebo společný malby s dalšíma malířema. Chci dělat na té automatické malbě, to mě baví. Jako spousta věcí. A pak mám v poznámkách spousta nápadů takových jako jednotlivých. Ale málo který nápad vydrží. No jako záleží asi, jakýmu tématu se chceš věnovat nejvíc, tě nejvíc toho jako baví. Bude bavit jako v praxi. Některé věci mi přijdou top, když si je představuju. A pak v praxi prostě z nějakého důvodu mě nebaví. Čím dál víc mám potřebu dělat ty věci dlouhodobějc a ne jako jednotlivý obraz, ale spíš kolekce a spíš jako si vybrat nějaký téma, u toho se pak držet díl a studovat ho díl. A to je taky trošku omezující zároveň, že si mám ambicioznější ty jakoby nápady, ale to chce zase víc času, takže vlastně jednu věc, jeden z těch 1000 nápadů musíš vzít a dělat na něm třeba měsíc, půl roku, rok. Ale pak z toho vznikají další nápady a tak, takže... A dobrý je taky, když se ty nápady spojí, že máš jakoby víc nápadů a chtěl bys dělat všechno a nevíš co. A pak časem zjistíš, že se vlastně všechny ty nápady dají spojit do jednoho. To je úplně to mám nejradši. A měl jsi někdy období, kdy jsi měl pocit, že to chceš vzdát s uměním? Nebo že tě to nějak třeba už nebavilo v nějakou chvíli? Každý den. Ne, asi ne, je tam milion pochyb furt a furt je to takový, že jsem si říkal, jaký umění chci dělat, nebo jak moc chci vlastně investovat do toho umění, času a energie, ale ve výsledku teď už nad tím nepřemýšlím vůbec. Byly tam ještě nějaký chvíle, kdy jsem fakt byl jakože byla nějaká příležitost, jakoby, jak vydělat hodně peněz. Byl jsem si nejistý, jestli vlastně nemám spíš dělat nějakou práci a tady to dělat ve volném čase. Tak jsem si uvědomil, že to nedává smysl. Já jsem furt na začátku úplně, že 27. Jaký tě inspirují nějaký přírodní motivy třeba? Divoký zvířata mám rád a les. Les je pro mě taková jako hodně moje prostředí. Tím, jak jsem vyrůstal u lesa, tak mi to dává dobrý pocit. Nemám rád třeba výhledy do dálky, to mě moc nebaví. Spíš mám rád ty detaily a ty uzavřené scény. Česká příroda prostě, cokoliv z české přírody. Strom je nejvíc pro mě. Strom je taková fakt symbolika člověka pro mě. Má nějaké končetiny, hlavu. Já, pěkná knížka. Fakt. No ty vole, tak SD kartu najít je něco, jakože. Ty vole, no právě. Zemřel při natáčení kontentu.
to byla hodně náhodnost. No ale fakt dávej pozor, jako. Jo, co drží peč. Co děláš na mém gauči? Právě čekám, až ti budu točit interview. To nesmíš říkat takhle. Tak mi řekni. No tak už to řekla, už je pozdě. Já jsem takhle. Teďka můžu s čistým svědomím upravit ty fotky, posunout ten post a mohl bych ještě dělat tohle. To byl den se mnou, díky, že jste tady byli, teď zmizte. Amen! Považuješ se za profesionálního umělce?